To byl zase týden. A hlavně ten víkend, keď, jak víte, jsem se dvakrát viděl s Fialou. E, nejprve měli jsme generálku u prezidenta, e, to je taky pěkný Lumen, on myslí, že nějaký moderátor, nějaký, nějaký mareš nebo bouček, ale samozřejmě oba jsem je s Fialou rozcupoval argumentami zkrátka jasně jsem pojmenoval problémy, a, jako, že jsou oba debilé a tak dále a, a, a vyhrál jsem.